Sponzor pořadu Game Sale. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zvlášť o tom zdravím všichni se kanálu Gamers Plus. Tady se vám hlásí Mikey a vítejte u dalšího 9. dílu Train Fever. No a pokud všechno vyjde tak, jak má, tak video bude ve Full HD, 1080p a v 60 snímcích za sekundu. No a teď konci, jak to, že tak najednou? Proč najednou zase Full HD, když jsem se tady dušoval v minulém díle, že musí být 720p a že jinak to nejde? No, řekl jsem, pokud všechno správně půjde. To je první věc. Druhá věc je, že jsem objevil takovou menší mezeru, jelikož mám Windows Live Movie Maker. Ano, jsem chudý student, co žije ještě pořád někde, kde si daleko na samotě u lesa a bohužel nemám ještě dost YouTube money na to, abych si mohl koupit nějaký lepší renderovací program jako třeba Sony Vegas a ano, nekradu vůbec krekování a něco takového, ne, to je prostě naprosto mimo všechno, co já uznávám, takže to bohužel. Ale našel jsem, že renderování videí, tak jak bylo přednastavený, čili v 1080p, mi Windows Live Movie Maker říkal a dušoval se tam, že je to 172 MB na minutu záznamu a že to nejde jinak, že to prostě vůbec nejde a je to takhle pevně daný. No a já jsem si našel možnost dát si nějaké svoje vlastní nastavení, no a překvapivě, co jsem nenašel, dal jsem tam 1920 na 1080, 60 snímků za sekundu a hele, ono mi to vyhodilo číslo, že záznam bude mít asi 50 MB na minutu. No, jako byl jsem hodně překvapený, že prostě přednastavený layouty od Microsoftu mají o 120 MB na minutu videa víc, než když si já sám nastavím. Je to dost zajímavý, ale teď už jsem to teda opravil a říkám toto video, to určitě vidíte sami, je 1080p, 60 snímků za sekundu, doufám, že to vyjde, že jsem teď tady ze sebe neudělal hlupáka. No, pak jsem si pročítal komentáře, strašná spousta z vás tam říkala, že nechtějí prostřihy, že nechtějí vůbec nic takového. To video nebude mít, určitě to už vidíte, že nemá tu velkou délku, ale určitě budou timelapsy, budu se tady určitě štvát s nějakýma kolema nebo s kdovíčím, takže dám tam nějaký timelapsy, nějakou hudbu. Doufám, že teda timelapse jako nezvýší nějak tu velikost toho záznamu. No a my se teda na to můžeme rovnou vrhnout. Někdo mi tam psal, vůbec nevím, kdo to byl, ale jak jsem tady měl tu velkou okružní linku, tak mi psal, že bych tam měl dát něco jiného. A ten, že bych tam měl dát ten Red Arrow. No a já to asi udělám, protože Red Arrow je jednak levnej, stojí 450 tisíc, přičemž jenom ta lokomotiva stojí 960, co jsem tam měl, je o 25 km za hodinu rychlejší než je tadle, sice toho za stolik neutáhne, jenom 315 kW, tenhle ten měl 2300, ale my toho za stolik nepotřebujeme, protože na to napojím, myslím, jeden tenhle ten vagon BC4 a to si myslím, že bude bohatě stačit. A potom ještě tam psal, že určitě bych měl mít víc těch vlaků, protože frekvence 15 minut je naprosto otřesná a já s ním zcela souhlasím. Já jsem jenom chtěl tak ten jeden vlak, abych viděl, jak moc dobře to bude fungovat, a když jsem viděl, že to nefunguje, tak jsem to prostě zrušil. Takže dáme sem teda přesně takovouhle soupravu a asi, počká, ale moment, já mám dojem, že jsem úplně zrušil ten okruh. Jo, já jsem ho zase úplně totálně zrušil, takže ho budu zase muset totálně naklikat. Jej, to jsem fakt rád. Když to naklonu, kolik to bude stát? Málo to bude stát. No tak jich tam dáme třeba, dáme 4, aby vždycky mezi každým tím městem, anebo jich dáme 5, aby vždycky mezi každým tím městem byla trošičku, nevím, jako respektive takhle, aby každý vlak vždycky zastavil v jednom městě. Já vím, že ty dráhy nejsou stejně dlouhý, ale pokusím se to udělat tak, aby vždycky každý vlak zastavil v tom jednom městě, když ten druhý je v dalším městě, ten třetí je v dalším městě a tak dále, však to znáte, jak to jde. No a teďkon teda musím vytvořit novou linku a pojmenuji prostě jednoznačně okruh 1. Protože ne, co pak se mi to tady přihodilo, okruh 1. Nemím psát. Okruh 1, už je taky pozdě večer. No a takže máme teda okruh 1 a teda ten přidáme tohle, tohle, kdyby se mi na to podařilo kliknout. Pak přidáme tady nádraží ve Wyvernhoe, stejně jako nádraží v Beaminstru a už se mi to přímo i tady samo spojilo, ale ještě musíme kliknout na nádraží v Hornsey. Tak a nyní tady máme pevnou linku, která jezdí pořád dokola. Ano.
Takže teď už teda můžeme jenom nastavit linku, ještě teda pustím čas, nastavím linku okruh 1, tak a můžeš jet. Pardon, možná budu znít trošku dutě, jakože mám plný nos, teď asi poslední 2 týdny a kašel, takže vypadá to, že jsem byl asi nakažen ebolou, čili mě velice těšilo, ale tak já myslím, že se z toho vyléčím za chvíli. No tak vlaky jsou vypuštěny, rok jsem je vypouštěl a tady mi to trošičku nevyšlo, ten jeden mi takhle celkem dost ujel, ale až si odběrou pár koleček, já doufám, že se to určitě nějak srovná. To je ta dráha okruh 1, ano, samozřejmě prodělává, čekací doba 3 minuty, no není to úplně nejhorší, mohlo by to být horší, mohlo by, ale není. A já si myslím, že ano, auto se v 1945, za chvíli nám skončí druhá světová válka, já si myslím, že teda ten vlak ani tak, vlastně z 31 z 33. No já si myslím, že maximální úspěch teda. Maximální úspěch. Jo, tak jestli mi tohle to začne vycházet, wow, tak to bude něco. Tak ještě koupíme train, ještě koupíme vlak. Ano, tohle to je prostě to Red Arrow, to je prostě jak dar z nebes. To prostě není možný ani, jak ten vlak úplně úžasně funguje. Je rychlej, je levnej na provoz a je spolehlivej. No prostě paráda, paráda. No a teď, až přijde do stanice, tak nastavíme tady tomu okruh 2. Teda, tak jsem to vždycky dělal. Ano, a on už tady jede ten další vlak, že jo? Jo, to je on. Takže ten akorát vyjel ze stanice, takže mu nastavíme další okruh a můžeme se na to vrhnout. A já tady jenom přiblížím, jak to vypadá. Takováhle krásná souprava a tenhle ten vagon, ten se mi úplně neskutečně líbí. Líbí se mi z toho důvodu, že má prostě, že už to fakt vypadá jak ten klasický vagon, že má tady také tu nápravu se těma dvěma kolama tady a dvěma, teda vlastně čtyřma a čtyřma kolama tady, že to prostě fakt vypadá hezky, navíc tenhle ten Red Arrow, ten prostě vypadá naprosto božsky. Je to pěkný, je to pěkný. Škoda jen, že nevím, jak se tady v té hře dá dát pryč na ten layout, aby tady nebylo vidět tohle to všechno ty v těch rozích a v tom, protože jinak by z toho byly strašně krásné screenshoty na ty náhledové obrázky, že jo. Pokud mě někdo víte, jak se to dá dělat, tak mi to prosím napište. Byl bych vám doopravdy vděčný, protože v nápovědě ani v nastavení tady vesměs neexistuje a nápověda jako ta taky není nic moc. Tak, ale budu vylepšovat koleje. Dejme tomu, že ta dráha možná začne konečně i vydělávat. A jsme v plusu. A jsme v plusu 111 tisíc. Krása. GG well played si myslím. Fuck jo. A Beaminster Bolsover bych mohl taky zrušit a dát tam taky nový, že jo. To bych určitě mohl. Beaminster Bolsover, to jsou zrovna tyhle ty dvě. Tam taky přestanu dávat tyhle ty... Už éra parních mašin doopravdy skončila a budu tam muset dát zase novou a asi znova Red Arrow, protože se mi to doopravdy líbí tohleto, to Red Arrow.
Tak, teď už by to mělo být všecko v pořádku. A ten vlak by se měl rozjet. No ano, už jede. Už jede náš červený šíp. Podívejte se na něj, jak krásně majestátně jede s tím. On mi teď konců ujel. Ale ne na dlouho. Teda, musím je to fakt k zamyšlení, jestli tohleto je 125 za hodinu. Ne, to je 82 za hodinu. Proč to nerozpálí na 125? Má tady takovouhle krásnou rovinku. A on si jede 90. Shame on you. Můžeš jezdit maximálně 125 a ty jedeš ubohou 90. Jsem si o tobě nemyslel. No ale nic, to nevadí. Budu muset asi zase znova upgradeovat ty kole tady, anebo se na to asi úplně vykašlu. Což se ukáže asi jako nejrozumnější řešení, že se na to úplně totálně vykašlu. Asi jo. A tak stejně, jednoho dne to budu muset udělat, jednoho dne budu všude muset dát ty elektrický... Co pak mi tam zase překáží? On sem přijel další tenhle ten vlak. Jednoho dne tam budu muset dát všude ty elektrifikovaný koleje, že jo? Takže teda koleje ty... No sakra, jak ono se tomu říká vůbec tady tomu česky? Vůbec ani nevím. Tady je dráha úplně k ničemu, takovýhle tyhle ty kole, a tak já to tady nechám jako upomínka na to, že kdysi jednou tady byla slibná dráha Vyvern Hobby Minster, která opět nefungovala, projevila se jako velice špatná a nekamarádská dráha, nefungovala a opět nějaká optimalizace tady s tím dělá divy. Velice zajímavé, že ano. Tak a ještě jsem přemýšlel, jak vyplnit teďkonc následující dny, protože nám... Předpokládám, že se na to koukáte 5.11., což znamená, že nám Batman vyjde až za 9 dní. No a teďkonc, co s tím, že jo, mám celých 9 dní prostě vydávat Train Fever a nebo udělat nějakou krátkou minisérii nebo nějaký random video z nějaký random hry. Napište si, co byste chtěli, co byste viděli, mně je to úplně jedno, já si asi užiju oboje, užívám si jak Train Fever, tak si užívám asi, teda bych si užíval asi i to další, já nevím cokoliv, co mi napíšete, a tady jsou také tři kole vedle sebe, to vypadá asi úplně úžasně. No jo, ale zase jsem odbočil od tématu, počkat, tohle to je Hornzy, že ano? Úplně jsem odbočil od tématu, teďkonc už vůbec se nebudeme věnovat ničemu. A Hornzy Beaminster taky prodělává, taky vyměníme. Nebojte se, okruh 1 taky prodělává, čekat si 2-4 minuty, no tak to se dalo tak vesměs čekat. To jsem ani nevěděl, že tím takhle můžu posouvat kolečkem. No, the more you know. Hornzy, to se jenom Hornzy Beaminster, tady nám jako nejezdí vůbec žádný tramvaj nebo tak. To je špatný, ale... A my teda, ale bohužel nemáme asi daný linky, co? Nemáme, takže bychom dali do Hornzy něco, když už tady máme všude tyhle ty tratě a tohle, tak by byla škoda tam nic nedát, ale já jsem na to už asi jaksi tak trošku unaven. Teď už to teda konečně můžu udělat, ano. A tady zase by to mělo být úplně všude. Teda jak je to tady úplně strašně velikánský, ne? To vypadá úplně divně. No ale tak proč ne? A ano, ještě se elektrifikujeme tuhle tu poslední, sice nevím kam ta povede, ale určitě taky někam povede a ještě musíme zmodernizovat také tyhle ty koleje, ne, tady už je vehicle in the way, zase. No a pustíme proud dějin. A místo tady té dráhy tam dáme úplně nějakou novou, takže zase koupíme vlaky a zase tam asi dáme Red Arrow, ale tentokrát tam dám už jenom samotný Red Arrow. A ten naklonujem a všemu tomu nastavíme linku Hornzy Beaminster. Tak, ale teďko jsem asi udělal chybu, protože
Nebo ne? Jo, teďkonc tam není žádná cesta. Zase není žádná cesta do Beaminstru, jo? Tak kde pak je tady nějaký kousíček, který jsem zase neudělal? Tady teda máme všecko. Tak já nevidím teda jediný důvod, proč by to nemělo jet. Setline. A nastavíme linku Hornsey Beaminster. Tak. A jeďte. A jestli teď už nebude žádná cesta. No, teďkonc už jede správně. Dobrá. Takže teďkonc už by mělo být všecko vyřešený. Teď čekají jenom lidi do Hornsey Bolsover. Hornsey Bolsover je takhle tamhle vzadu a tam jezdí, počkat, tam jezdí myslím jenom jeden vlak, ne, na Hornsey Bolsover. Jo, jezdí, ale má zas dva ty, má zas dva vagóny a doufám, že jezdí rychle. Doufám, že jezdí maximální rychlostí, jakou může, protože jestli ne, dobrý, jede 124, jen proto. Pojďte se, jak se nese. To je krásné, takhle ty dva vagóny, takhle přes ten, co přes tohle, 125, veze 25 z 30, no, paráda, paráda. No a já si myslím, že to bude asi všechno, ještě počkáme, opozor, letos, tenhle ten díl hitneme rok 1950, takže na ten si ještě počkám. A 1950 to se mi určitě asi něco vynalezne, protože 1950 byl milník v tom, že začala korejská válka, a trvala pak celé 3 roky. Opět jsem nesplnil svůj dlouhodobý úkol napojit X-Bridge a Beverly na naši síť železnic, ale nebojte se, na to se dostaneme. Doufám. Časem. Určitě. Ne, tak to bude poslední věc, co tady udělám. Poslední věc, co udělám, je, že tady zbořím tohleto nádraží a místo něj tam postavím větší a lepší. Tak, to přesně udělám. Takže zbořím za 3000, musím zbořit i tyhle ty budovy, protože ty tam nejsou vůbec k ničemu. Tak a teďkonc přijde ten moment pravdy, kdy se zase dozvíme, že tamto nádraží nemůže být dáno, protože Terrain Alignment Collision. Naštěstí ho můžeme dát ale takhle sem a to stačí. Teď se to sem napojí, že jo? Tohle se sem úspěšně napojilo a tohle se sem taky úspěšně napojilo, skvěle. Ještě teda vylepším tady tyhle ty dráhy. Tak a teďkonc teda můj dlouhodobý cíl byl nyní zase posunout o trošičku dál, protože už jsem, teda počkám, moment, ještě ne, teda takhle to musím udělat, protože už jsem konečně napojil to, co jsem napojit chtěl. Postavil jsem si tady dokonce kvůli tomu i další nástupiště, takže to se teda určitě musí ocenit a no tak, já jsem... Jediný, co jsem chtěl, bylo napojit, udělat tady výhybku. Proč nemůžu tady udělat výhybku? No, výhybka, tak. A tady uděláme teda depo, no zrovna takhle zaražený v kopci, ale tak co se dá dělat, no tak tady ho zrovna udělat nemůžu, tak to jsem fakt rád. Tak moment, tak ještě si tenhle ten díl trošičku protáhneme a uděláme si tady takovej tunel hezký. A ten tunel povede takhle skrz takhle celou horu. Tohle to vážně bude to nejdivnější depo, jaký kdy kdo postavil. A tady bude teda depo. Takže máme tady depo takhle přes horu. Velice divné, ano. A ještě sem postavíme semafory na to, aby jsme věděli. O, pozor, tady to není napojený. Tady to není vůbec napojený, jak se to mohlo stát? A ještě sem dáme semafory, aby vlaky věděly, kdy mají jezdit a kdy nemají jezdit do toho depa. Tak a tady opět dám tady semafor. Sice jsem je teda zatím ještě nikdy nepotřeboval, ale tak víte co, náhoda je blbec. Znáte to. Tak pustíme proud dějin a už teda bude za chvíli rok 1950, já teda doufám, že jste si to video užili, pokud se vám líbilo, tak určitě zapněte dát like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, napište, co se vám na něj nelíbilo a případně jsem chtěl zlepšit do budoucna a uvidíme se někdy u nějakých dalších let's playů. Každopádně na Train Fever
A ještě mi napište, pokud byste chtěli na nějakou další random hru, nebo na nějakou velice krátkou hru, aby vystačila třeba jenom na jeden na dva party, takže spíš vlastně random hru, protože žádná hra není tak krátká, která by vystačila na dva na tři party s mou nynější uploadovací rychlostí. A ještě mi zbyl čas něco tady udělat, no tak já už nevím. Ještě si teda můžu naplánovat, kde přesně v Exbridge postavím tu naši stanici. A já si myslím, že ji postavím na druhém břehu, aby... A nebo ji postavím někde... No, spíš ji postavím někde úplně random, někde asi tady takhle, nebo co já vím. A pak to povede takhle krásně tady přes všechny, přes hory, přes doly a povede to až takhle sem. No, takže 31. prosinec, tak. A výborně je, dobře, že jsem počkal. O, pozor, rok 1950 se mi odemknul a teď konc nemůžu nějak pauznout. Nemůžu, už to můžu pauznout, takže vynul jsem tank vagon, už taky skvělý tank vagon. A máme nový vehicle, což je Railbus, neboli tentokrát už je to doopravdy motorák. Ano, motorák. A uveze 14 lidí, tenhle ten uveze 15, 90, kostura se 5, stojí 450, stojí 350, 250 na rok, 320 na rok, no, myslím si, že pořád zůstanu u Red Arrow, protože tenhle ten, to se mi moc nelíbí. Takže už to nebudu dál prodlužovat. Ahoj.